Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu 30, je nadepsaná B14 a začneme prvním cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Zvládli jste to. Prohlížej a nakresli. Na prohlížení tady máme ciferníky a digitální hodiny, a na dokreslování. Aha, teď těm ciferníkům chybí malé ručičky. Takže my podle digitálních hodin budeme dokreslovat malou ručičku do ciferníku. Tak pojďme se na to podívat. Tak tady vidím, že velká ručička směřuje nahoru, takže celá hodina a kolik hodin, to se dozvíme od malé ručičky, která ukazuje na čtyřku, takže na digitálních hodinách jsou čtyři hodiny. Ano, to dohromady je stejný čas. Tak, jedeme pod to. Velká ručička nahoře. Celá hodina a kolik nám to má ukazovat? Podíváme se na digitálky. 13.00. Aha, čísla tady máme jenom do 12. Takže je to čas odpoledne, protože na ciferníku vlastně můžeme jet ještě druhé kolečko. 12 13. Takže, aby na ciferníku bylo 13.00, tak vlastně malá ručička musí ukazovat na jedničku. Také říkáme, že 13.00 je jedna hodina odpoledne. Tak rozumíte? Zvládnete ty další ciferníky? Já si myslím, že ano. A kdyby byl problém, nebojte, po přerušeném videu si porovnáme řešení a ještě to projdeme. Tak jdeme na to. Vy už to máte hotové, tak teď společně. Co máme určovat tady? 7 hodin. Velká ručička na dvanáctku, malá, je to ráno, malá ručička na sedmičku. Tak já si pomohu takhle, jenom takovou čárkou, ani tam tu šipku dělat nebudu, to stačí. Ono to přesně směřuje na tu tečku. Další dvě hodiny, takže znova velká ručička na dvanáctku, to máme, malá by měla směřovat na dvojku, protože jsou dvě hodiny. Takže tady ze předu a nasměruju to na tu tečku, krátká čárka, malá ručička. Jedeme dál, 9 hodin, tak velká ručička na dvanáctku, malá na devítku. Dodělám, nejlepší od středu, tak, máme 9 hodin. Pozor, tady jsem to nezměnil. Tak, 9 hodin máme. A tady by mohl být problém. 15 hodin. Velká ručička na dvanáctku a malá ručička kam. Tak budeme pokračovat dál. 13, 14, 15. Takže 15 hodin jsou vlastně 3 hodiny odpoledne. Takže malá ručička bude směřovat ke trojce. 15.00. Tak a tady, hele, tady jsou ty 3 hodiny, ale v noci. Takže tentokrát velká ručička nahoru, to se nemění. Malá ručička ke trojce protože to jsou tři hodiny, ale takhle to je tři hodiny v noci. Takže vlastně tady máme dva stejné ciferníky, ale jednou se nám to objeví takhle v noci a po druhé odpoledne po obědě. Většinou takhle odcházíte ze družiny. No a co máme tady? 14.00, takže velká ručička nahoru, celá hodina a 13, 14, semhle. Ano, 14.00 jsou dvě hodiny odpoledne, takže ručička směřuje na dvojku. Tak, takhle to musím udělat. A vidíte zase, že tyhle dva ciferníky jsou stejné. Jednou to ukazuje dvě hodiny v noci a jednou nám to ukazuje dvě hodiny odpoledne. Tak, Fajn, máme všechno hotovo. Podíváme se ještě tady na řešení. Vidíte, 3 hodiny, 3 hodiny, 1, 15.00, 2 hodiny, 14.00, no máme to úplně stejně. Tak, zvládli jste to i ty odpolední časy, 13 hodin. 14 hodin nebo 15 hodin? Já si myslím, že ano, a jestli tam jsou ještě nějaké rezervy, nebojte, k hodinám se ještě určitě vrátíme.